První pololetí školního roku 2016-2017 je za námi. My jsme si tak pro vás opět připravili shrnutí těch nejdůležitějších událostí, které na studenty Městského gymnázia a Střední odborné školy v Úpici v průběhu pololetí čekaly. Tedy takové okénko do studentského života. Po letních prázdninách nás nečekalo nic jiného než návrat do školních lavic. Noví studenti byli 1. září nejprve přivítáni ve školní jídelně, kde dostali svůj historicky první index a následně se svým třídním učitelem přemístili do své kmenové třídy. Aby se noví studenti mezi sebou lépe poznali, jsou pro ně každým rokem pořádány adaptační kurzy. Tentokrát proběhly ve studnici u Jívky. Následně naše gymnázium přivítalo europoslankyni Kateřinu Konečnou, jež studenty seznámila s nejrůznějšími tématy ohledně Evropské unie a Evropského parlamentu. Byla zde i možnost diskuze, kdy se studenti mohli zeptat na cokoliv ohledně této problematiky. 7. až 8. listopadu se 6 studentů naší školy zúčastnilo 3 diskuzních bloků o evropské identitě, které byly připravené v sále Dřevník u Broumovského kláštera. Mezi přednášejícími byly samé významné osobnosti. Mezi nimi například Pavel Bělobrádek, Roman Joch či Petr Hlaváček. V listopadu se také pravidelně uskutečňují dny otevřených dveří, které umožňují případným zájemcům dozvědět se veškeré informace o studiu či si prohlédnout zázemí školy. Vánoce byly již 2. rokem pojaty v netradičním duchu. Sportovci se zúčastnili turnaje ve florbalu, který proběhl v tělocvičně při základní škole Bratří Čapků. No a pro ty ostatní byly připraveny výtvarné dílny, kde si mohli vytvořit netradiční betlém. Po vánočních prázdninách na vybrané studenty čekal týdenní lyžařský výcvik v Benecku v Krkonoších. Všichni žáci a učitelé byli s výcvikem spokojeni a zajisté si domů přivezli mnoho zážitků. Přišlo také období olympiád a zaznamenali jsme veliký úspěch, a sice 1. místo v okresním kole olympiády. Jaké olympiády se zúčastnil a na jaké téma byla zaměřena? Zúčastnil jsem se olympiády dějepisné a byla zaměřena na hlavně na Marii Terezii a pak kolem to baroko, osvícenství. Jak u tebe probíhala příprava? Tak scházel jsem se 2x týdně s paní učitelkou Pechovou, která mě ještě zásobovala všelakýma papírama. A je dějepis tvým oblíbeným předmětem a zajímáš se o něj i ve svém volném čase? Je to můj oblíbený předmět, protože je takový poklidný a ano, v volném čase se o něj zajímám. No a v neposlední řadě byl předán výpis pololetního vysvědčení, konkrétně 31. ledna 2017. A co nás čeká dál? Maturitní ples 4. S, přijímací zkoušky do všech 3 studijních oborů, organizace sportovních soutěží, například úpické laťky, ekologický kurz Primy, cyklistický kurz Septimy, odborné praxe studentů oboru veřejnosprávní činnost, praktické maturitní zkoušky v dubnu, písemné a ústní maturitní zkoušky v květnu, odborné exkurze například do parlamentu České republiky za historickými zajímavostmi našeho kraje či setkání se zajímavými osobnostmi. Kromě toho bude pokračovat práce v jednotlivých kroužcích a možnost navštěvovat posilovnu školy či se zapojit do šachového kroužku. No je na co se těšit. Pro televizi JS Eliška Vodičková.